Na hřišti základní školy pod Vinohrady si dali sportovní dostaveníčko školáci nejen z Uherského Brodu, Hluku, Vlčnova nebo Uherského Ostrohu, ale také z Polešovic, Březové a Nivnice. 150 reprezentantů svých škol tam soupeřilo v okresním kole od znaku všestrannosti. Což je dlouhodobý projekt Českého olympijského výboru, kdy se utkávají družstva jednotlivých škol, ale i vlastně jednotlivci v několika disciplínách. A ty disciplíny jsou vlastně kombinací takových silových cvičení a atletických a dovednostních. Tento projekt je velice oblíbený a jeho ambasadory jsou známí sportovci. V našem případě k nám na hřiště každoročně zavítá mistryně světa a olympijská medailistka Šárka Kašpárková, která je tu i letos. Atletická legenda sledovala a kontrolovala výkony děvčat a chlapců narozených v letech 2008 až 13. Závodili v trojskoku z místa, v hodu medicimbalem, klikování, skákání přes švihadlo, driblingu s míčem a v běhu na 1000 metrů. Podle mistryně světa se fyzická kondice dětí začíná po covidových letech mírně lepšit a dění na hřišti připomíná její sportovní dětství. Jsme měli skvělé tělocvikáře, kteří mě vlastně naučili mít sport, abych měla sport ráda. A právě když přijedu sem a vidím tady ten kolektiv těch nadšenců, tak mi to právě hrozně připomíná, to moje období dětství. A já musím říct, že právě tady na škole jsem našla, bych řekla, takovou tu podobnou atmosféru, vlastně ten stejný typ těch učitelů a super organizátory hlavně, protože vždycky, když tady přijedu, tak to tady všechno klape. Výsledkově to také klaplo právě domácím sportovcům. Zvítězilo družstvo základní školy Mariánské náměstí před týmem základní školy pod Vinohrady.